setkání lidových vypravěčů česko-slovenských, moravsko-slovenských, spomeza našeho, takže máme tady šikovné vypravěče, je to vzpomínka samozřejmě na koho, Martine? Dalaška Mínka, a tak symbolicky to bylo otevřené. Otevřeme to teda? Mariane, otevřeme! Mariane, otevřeme vám to! Takže já jich poprosím trošku do poredku. Ten program, který jsme udělali s Martinem, bude velice rychlý. Bude opět 3 hodiny 50. Prosím vás, pokud chcete přestávku, tak si to odsouhlasme. Chcete přestávku, když to bude dlouhé? Chcete ne, zvedněte prosím vás ruku, nebo zazvoňte týma zvoncama. Jak znám tyto programy, prosím vás, zvedněte ruku, že chcete přestávku, protože to bude zpět ze 3 hodiny, tak byste potřebovali si zapálit nebo na záchod odběhnout. Ale my nejsme na to tady, aby jsme nějak modelovali tu, my se budeme snažit Marce. My jsme tady spíš jenom, že tady jsme jako taková kulisa, ale máme tady pozvaných hostů a fundovaných vypravěčů, takže jim dáme vlastně spolu. No já bych se především tady ještě privítat rodinu Mlinkovů, která sedí v první radě. Vítajte, Užhoveni a Zdeničani. Vítám tady samozřejmě i manželky, i přítelkyně vypravěčů. No a vítáme tady samozřejmě vás všech diváků, protože je to udělalo dobré, jakož tomu hlavnímu poradatelovi aj obcí Velká Randličko, jen je starosta Velké Velká Pšurny, který dělá poradatela. Takže máme radost, že tady jste všetci, máme plno. Jenom krátce, že bychom pozvali Vaška Mlinka juniora, že by nám něco vzpomněl na tačku. Vašku, můžeš chodit nebo máme jít za tebou? On je indisponovaný zdravotně, má po operaci kolena. Vaška. Ale skutečně má po operaci. On na cigáni, není to pravda. Já jsem zlomený kotník, o to nejde, ale on je dal mezi lidovým vypravěčů a já tě tady vypadám jak nějaký špatný civilista, že? Takže Vašku, prosím tě, představ nám trošku tvojeho tatínka. A co bys chtěl vědět? Jo, kdyby se vědět, kdy se narodil, my to víme. To nevím ani já. Jak to nevíš? No to musíš ty vědět, kdy se narodil. Já jsem byl teda nebyl ještě na světě, když on se narodil. Víš? A tak ale vy to určitě víš, takže prosím tě, tatínek se narodil, kde? Doma. Takže vidíte to, jak začínáme. Chceme to trošku to tempo rozjet, ale Vašek to sválně zpomaluje. Takže Vašku, prosím tě, už vážně. Řekni nám, kde se narodil, kde? No v Kuřijově se narodil, samozřejmě. Hodinu? Den před 26. roku. No a samozřejmě, kolik vás bylo dětí? Já nevím. A začali jsme tré. No, jedna sestra moja. No, tatínek samozřejmě se vypracoval do pozice lidového vypravěča tím, že jezdíval hodně po těch různých akcích. To znamená, že jezdíval, vzpomínáš si na to ještě, jak byl menší, že tatínek nebýval doma? Já se nespomínám, skoro jsem ho ani neznal, akorát když vzal míč. To pěkné. Takže Vašek se vypracoval na pozici velikého vypravěča tím, že jezdíval do společnosti, na různé akce, na různé společenské setkání. A dokonce byl veliký kamarád Vladimíra Menšíka, herce, že? To také teda můžeš být. Také, když cestoval za ním, tak vlastně to skončilo u Jihlavy. Takže to potom byla taková tragická událost, že natočili spolu několik filmů a měli se, myslím, že se dobře znali. A také Menšík na něj vždycky vzpomínal, že hráli v jakémsi filmu a 9 mužů a jedno srdce se to jmenovalo a tata můj mu tam měl hrát jednu tatu a povídá, ten menší povídá, že ty režisér, nezdá se ti, že ten můj tata je mladší jak já, že trochu ho namalujte, ne? Jak to bude vypadat na té televizi? Povídá, no však já se stárnu, neboj se, trochu si vypijeme, uvidíš, že budu starý.